pořadu Iva a její hosté. Tyto pořady děláme ve spolupráci se Sdružením Amélie. Sdružení Amélie zastupuje Jiřinka Vecková, která nám řekne jenom málo slov. No a já jsem ta Iva Táčková, která si sem zve hosty. A jsem ráda, že vás dneska se zúčastnilo takovým hojným počtu. Potom tady máme pana Vladimíra s jeho přítelkyní maminkou, který jsou tady s tou výbornou a dobrou čokoládou. Na flétnu nám zahraje dneska Lucinka Zápalová a to nejlepší nakonec. Mezi nás dneska zavítá vzácný host, paní Ivanka Deváta. Tak já vás nebudu dlouho zdržovat, protože vidím, že je tady spousta známých tváří, takže naše sdružení Amélie, které poskytuje psychosociální pomoc onkologicky nemocným, už většina z vás zná. Kdo jste tady byl ještě jednou, dvakrát, třikrát nebo po několikáté, víte, že já své hosty vítám tradičně, netradičně. Vítám je chlebem, sůl ať si už doma koupí. Takže paní Deváta, dostáváte rekonický výkonný. Děkuji, já nebo. A sůl jsem kupovala včera. Takže i ty, Lucinko, jeden chleba. No a vy jste dva, tak se moc nevíte. Poprosila bych pana Vladimíra, aby vám řekl něco o čokoládě, kterou tam vepředu nabízí a kterou si potom můžete odkoupit. Prosím. Dobrý večer, já se jmenuji Vladimír Pretera a na chodbě stojí čokolád moje partnerka Pavlína Soborová. Někdy na jaře roku 2010 jsme zjídli Fjord Čokoláda, nevím, jestli ho někdo z vás zná. Hraje tam Johnny Depp a Juliette Binoche. Takže to byl vlastně velmi silný jakoby moment, který nás k té čokoládě přivedl, ať jsme teda oba dva dělali u nás. Tak já bych chtěla panu Vladimírovi a Pavlince poděkovat za osvětu čokolády. Potom tedy, až skončí pořád, tak máte možnost tam ochutnávku koupit, prostě cokoliv. Než si začne povídat, tak bych poprosila tady Lucinku po malince, která by nám zahrála skladbu Vtáček od Jana Milkoviče. Chvalují a říkají vzácný host a nejdůležitější, tak já si sebe cítím dělám legraci. Pravda je, že jisté postavení mám, ale ve chvíli, kdy mě v Praze začali zdravit hvězdy showbiznisu, zdvořilé, tak jsem přišla doma a řekla jsem, kluci, je ze mě velebná stařena.
už prostě jako to stáří, ctěj ty šediny, je to prostě v háji. Pak jsem vám chtěla říct druhou věc, že díky takovým besedám já přijdu do měst, u kterých jsem měla jenom takovou povšechnou představu, když mě tam osud nezala, jako jsem byla třeba v Šumperku a byla jsem překvapená, jak zelené je to město, hezké, a u vás se mi teda tak strašně líbí. Já jsem byla tady u paní Ptáčkové, pak jsem to prožíhala podél Rokovnického potoka, protože ona tam je to dřív byla říčka Rokitná, a letěla jsem tam ten Senomatu nebo Kamáš a zase zpátky a tak jsem se protáhla, lípy jsou tam. Pak jsem si přečetla, že tady máte krásný koupaliště, botanickou zahradu, byla jsem se podívat v kostele, celou historii jsem střeba. Oběhla jsem pěkně v obě knihkupectví, přísně jsem se zůstázala, jestli mě tam mají, já jsem spokojená. A tak jako to je fajn, a že se mi tady strašně líbí, kdybych tady měla pracovní příležitosti a známý, když tady jsem snad přišla bydlet. Prostě vzpomíná na to období, kdy jsem dala výpověď v divadle, neměla jsem vůbec žádnou práci, nic. A každý den ráno jsem se těšila, až si uvařím to kafe, a začnu psát to, co jsem už namyslela dopředu. Já teda jsem amatérka, nemám žádný na to vzdělání, tvůrčí psaní a to. Já prostě při procházkách, nebo ráno, já držím knížku, já požečtu, ale nečtu, koukám a vymýšlím. Nebo dokonce koukám i na televizi a pořád se mě tady už snová nějaký příběh, když mě to zajímá, pak už se nemůžu dočkat, až to hodím na papír. Teď se stalo něco jiného. Protože já už jsem hodně těch témat vyčerpala, že jo, všechno ze života, někde to, a ty jsi napsala 360 fejetonů a píšu pro ten receptář už 4,5 roku a už jsem to loni chtěla skončit a pan šéfredaktor nechtěl a teď jsem mu řekla, že v lednu skončím a on zase nechtěl a já mu říkám, pane šéfredaktore, mně je strašně příjemný ten honorář, mě tam moc dobře platí, ale, no protože já mám tak mizerný důchod, že nestojí za řeč, ale prostě já už jsem nějak vymačkanej citron, no, po těch 360 fejetonech voče má pořád a říkám, no, nechme to ještě otevřené, že bychom třeba, dejme to, vám dodali nějaké téma, no teď se mě zase rysuje nějaká práce jako herecká na podzim, tak to zase do listopadu jsem říkala, ježiši, to můj pověstný vánoční úklid by vzal za své, protože můj vánoční úklid spočívá v tom, že měsíc tam uklízím a pak přijdou uklízečky, jo. Totiž vydávám všechno ze skříně a tohle, každý řebík a kliky a obrazy a prostě to je teda opravdu úklid. A hrozně jsem se poveselila, když jsem se jednou dívala, se na to nedívám často, protože taky to bylo, že já na tu výměnu manželek. A tam byla jedna taková příšerně líná, pořád říká, a co pořád, tak udělám vánoční úklid v pondělí. Já ho dělám 6 neděl, jo. A potom jsem teda se dožila ve svých letech něco, co jsem v životě neslyšela, tady ta líná ženka uměla v okno jenom zevnitř. Herkot! To je zas půl těla bahna, buchy, vodku, zase na to vykašlu. Věčně špinavá, věčně zablácená, to není normální. Teď já viděla sousedko, ty vaše dvě máma s dcerou přišli domů před chvíli a nic. Botička ze žurnálu trochu zavrli. Kam na to ten náš zprátek chodí, on se snad chválí, co hrá po rozmoklým staveništi. Mámo, jak se patří, kdyby ona mě každý den vyprášila, zametla pode mnou. Ale to ne, když se koukněte. Prach je černý jako bota, dveře ochmataný, jeden se stydí, že patří takový famili. Jo, přijmi si flašku, na to ona líná není. Otevřít si a kecat po telefonu s kámoškama, na to ji užije. Já to slyším až sem. Jak po ní tenhle kouká, a tam ten chválil své třích a zvaní na kafe. Ona ho měla pozvat na kafe, k sobě. Šámstr by kouknul na mě a ty upadla mi dveře a bylo pochválení. Coure! Teďko mě to bude studit, dokud to neuschne, nepropadá dírama na dlášku. Vy to máte dobrý, jste z nějakého toho textilu, že jo? Vás občas vyprášit musí, pač jinak by se u vás spíš zamazali. Ale já jsem z nějakých skroucených umělých vláken, ani ne kokosovej, jak to dřív býval, a oni mě sajou. Tak to na mě zatvrdne, pak se ten sajraj rozdrobí a napadá pode mě.
že to nebaví, válet se do března v listopadovým marastu. Já teda vím, že jsem na to dělaná, že to není stejný, jako kdyby pánovi někdo másnul desetek a bláta pod oko, ale co je moc, to je moc. No řekněte, takovej chirurg třeba, to? A je taky zvyklý na krev, musí bejt. Nemůže sebou praždit pokaždý, když rozpáře pacouše. Ale už jste někdy slyšela, že by si věhlasný doktor se zlatýma ručičkama, když omylem přeřízne tepnu, nabral do pandasky 2 litry krve a vylil si doma do postele, aby se v ní mohl čartat. Nosí si kominík domů saze, spí instalatér v bazénu a truhlář na špaličkách. Ne! Jenom já mám takový prašivej osud, herkot, že já mě přišla na svět jako japonská rohož. V Japonsku je krás. Ale zase jít, mají tam ty zemětřesení, on si jeden nevybere. Víte, na co se těší? Na skládku. No co myslíte? Kam přijdeme, až dosloužíme? Teda vy možná ne. Vás třeba spálej na chatě. Ale já bych nehořila. Tak přijdu na skládku. Jen si to představte, modrý nebe, ptáčkové cvrlíkaj, les na dohled. V zimě sníh jak peřinko. A ten společenský život celý den můžete prokecat. Děti si tam budou chodit hrát, bezdomovci přehrabovat a vydat nějaký ty roury a kovinovou počentou pasou. Hoděj na šince voků, zdá zase jít budou noví sousedí. Ježiš, už aby to bylo. No zatím hold, musím vydržet. Já. Mládí pryč a do skládky daleko.